Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobočekny, fanoušky hry Way of the Hunter, lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série Way of the Hunter tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Aurora Shores a dneska si dáme takový trošku jiný lovení, furt tady běhám kolem těch zón potřeb pití, furt tu té vody, takže dneska si dáme trošku větší simulátor nebo větší prostě realitu. No a zkusíme lovit v lese, nevím, nakolik je to reálný, ale každopádně bude to jiný, než to, co jsem lovil doteďka. Takže máme tady prvního jelena sitku, kterýho se snažím navábit, nalákat. Budu hodně používat teda ty vábničky. Tak co, půjdeš nebo nepůjdeš? Tam zleva, tyjo, slyším nějaký... To bylo z nějaký vapiťáky. Jo, furt mě tady mečí. Furt mě tady mečí. A já tady u toho stromu nejsu jako moc dobře schovaný, jo. Slyším ho, jak našlapuje. Tady někde kousek. Dám si nástřel na 50. Jak se vyloupne, tak střílím. Že fakt jako kousíček. Že já nevím vůbec, odkud přijde. Teď ty kroky ustaly. Zkusím ještě jednou navábit. Kolik to je? 20 až 40, on je tady prostě ostražitý, on je tady někde kousíček. Krucíš, her nice. Jo, tady. Tak jak jsi to dostal, kámo? Myslím si, že dobře. Myslím si, že dobře, takže... Takže teďka ho musíme dostopovat, což nebude úplně jednoduchý, protože já vždycky se tak jako strašně rozběhnu a zapomenu si do toho místa, kde jsem provedl tu střelu, tak si tam zapomenu udělat nějakou značku, takže teďka to budu muset... No tak to je klasika, toto vždycky dělám takovou chybu, no tak... No ono dostopovat to bude těžký, ale musím vůbec najít tu jeho stopu, krucinál. Ale tady to je, tyjo, to je tady neřešitelné. Počkej, co je toto, ne? To je medvěd. Tak to mě neříkej, že to nenajdu. No to tady můžu chodit strom od stromu, on mohl sát u kterýhokoliv z těch stromů. To nevím teda. Jako asi někde běžel tady tím směrem. Aha, tady máme cestičku. Tady je jeho krvavá cestička. Aha, tak jsem to našel. Tady to dostal. Pojďme ho teda prostopovat. No, dobře, nějak mu to kapalo to krev, takže něco bychom asi najít mohli. Nebude to úplně nejjednodušší, ale pojďme na to. No, už se ztrácím, to jsme začali a už se ztrácím. Krucinál, pagot. Neleží tady někde? Ne, očividně ne. Tak kde on je? Ta stopa tady nikde není. Šmidli fidli. Tak, tady má půjdu, takhle. Dobře. Jo, tady. Aha, dobrý, takže na 29 metrů... Samec, dospělej, 92, tak ten měl hodně, dvouhvězdičkovej.
Teď jsem změnil taktiku a vábím samce s vysokou kondicí. A vypadá to, že to je úplně stejný. Počkej. Teďka něco jde. Že já nevím odkuď. Jo. Teď jde něco hodně blízko. Ty kráso. Já se úplně bojím. Něco jde, tak to bude nějaký vysoký kondičák. To bude nějaký v kondici. Tady. Já vidím ale úplný prdlajs. Hele, vytáhni tu vábničku ještě jednou. Ty kráso, tak teď to tady je hodně ostrý. Teď je to tady hodně ostrý. Tady je. Jednička, samec, starý, klidnej, jde. Stůj tam. Vydrž, klamo. Pojď. Jo. Uf, tak to jsem se ho dočkal, ale to byl nějaký teda ze slabou kondicí, to nebyl žádnej jako s dobrou kondicí. Tak to nevadí, já jsem potřeboval nějakýho, teď ho ještě musíme... Skrčit. Vábnička. Jak je daleko? 60 až 80. Rychle tady schovat. Ještě teda, že by jeden. Se mě nechce věřit. Uj, tady vidím úplný teda už. Úplný prdlajs. To bude těžký ho tady vystopovat, tyjo. Co je toto? Odpočinek, je len sitka často. To je taky ten odpočinek. Aha, já jsem tady narazil na jejich zónu odpočinku. Tak to je sice hezký, kluci. Ale vy jste mě možná teďka trošku zhatili plány s tím mým uloveným. Tyjo, to nejsou schopen vůbec dostopovat. Kam on mohl odběhnout? Tady, tímto směrem, už to vidím. Tady, OK, tak to bude hodně to bude hodně náročné toto. Tak, tady má, dobře. Ty kráso, tak toto je ten pravej lov, toto je simulátor jak čapa. Kámo, toto je, takže to už jsou zase vedle. Toto je ten správný simulátor. Jestli chceš pořádný simulátor, tak vím tady toto. Co je toto? To je ten odpočinek. No, takže já už jsem se zase ztratil. Protože tady toho tolik jako bliká, že jako nejsou schopen to vůbec tady. Tak. Chceš, že to jde dolů? Jo. Tady to jde takhle dolů. Je to ta krev? Jo, toto je ta krev. Jenomže tady se mě to kříží s nějakou stopou kohosi, čehosi. Tady jde ta krev. Takže to nejsou schopen vůbec. Tady jde ta krev. Ty kráso, tak to je hodně ostrý. Tady má takhle. Kolik je hodin? 17.05. Tak, tady, dobře, tak z toho nejhoršího jsem se vymotal. No, tak tady už asi dojdu, ne? Toto už je jako malina. Toto.
takhle. Ten byl taky jako na kousíček střelený. Kam mě jde ta krev? Kam mě jde ta krev? To je blbý, že se mě ta krev tady jako dubluje s tím kráčejícím medvědem. To je přesně to, co říkám, jo? Protože tady potom... Jo, tady on leží, aha! Tak. Vzdálenost při výstřelu 21 metrů, co to bylo? Jo, tak to byla taková sušinka. Hele, samec tady 50%, tak to bylo dobře, že jsem ho klepl. Ale hodně, hodně teda napínavý, kamaráde. Doba stopování 18 minut 37. 18 minut bylo to dostopovávání. To nemá být doba stopování, ale snad doba dostopování, ne? Vzdálenost na útěku 135 metrů. Hele, výborný, takže tento je střelený na 21, na 21, OK. No a tady máme poslední uloveček, co si dneska dáme. Wapiti Rooseveltův zblízka. Ukazuje to 200 metrů, takže to je... To je 300, takže je to na půlce. Takže tady... Jo, toto je ono, 200 metrů, tak pojďme. Já se ještě podívám, jestli mám vůbec nějakou vábničku na ty vapiťáky. Tady toto, takže na osmičce mám vábničku na Wapiti Rooseveltova. Tak jo, takže tady, no. Tak hele, ta tam možná, tamto ale možná bude nějaký otevřený, takže by to mohlo být lepší. Někde tady tím směrem, tak já doufám, že jdu dobře. 120, to už se mě dlouho teda nic neozvalo. Počkej, to je stopa. Já bych potřeboval, jak si najdu nějakou zajímavou otevřenou prostoru, tak začnu vábit. Ale bylo by fajn prostě mít tam někde jako výhled na 50 metrů a pak jako věřím tomu, že bych něco asi přivábil. Co je toto? Jelen sitka, ne? Tak já teďka jdu na vapiťáka, kámo. Někde tady tím směrem. Tam jsou nějak... Počkej, co to je? Jo, to je Polák. Jsou Poláci, nějací převaděči. Jo, počkej. Jo, myslím si, že... Jo, toto je on, takže nějak jsem měl trošku pravdu, je ostražitá. Ještě chvíli vydržím. Tam musíte mít někde nějaký samce, ne, holky? Sami? V klidu, nikam nechoďte. Tak, takhle. Jo, tady je samec, starý samec, klidnej. Na 100 metrů, tyjo. Počkej, takže vytahuju tu vábničku. Dobré, jako, myslíš si, že s vysokou nebo s nízkou tamten? Jaký to jako je? Tady je starý samec s jednou hvězdičkou. Tak počkej. No, takže toho chci vábit. Toho starého samce s tou jednou hvězdičkou. Počkej, takže takhle. Tak. Ops. A jedem. Tam jsou nahoře nějací. Jak jsou daleko tam ti nahoře? A jsou vidět vůbec... Jo, ty krásu, ale to je stádičko. Tak já si dám asi tady to nahoře. Ty kráso, tak to je nádherný. Tak to bude to stádo, který chcu. Tady na ty malý kašlu, tam si ulovím samce. Ty jo, ale to je nádhera. To je nádhera. Ale ta hra... Jasně. No. Tak, pomaličku. Tady tyto jsem vyplašil, já vím, ale já jdu tady po těchto. Tam určitě, hele, co tady běží? Starý samec vyplašený. Dospělej samec. Hele, tady se přiblížím tady k těmto. Tyto si navábím. To je ono, přesně. A pak si vyberu, co střelím. No, tak toto jsem potřeboval. To je přesně ono, tyjo. To je přesně ono. Tak, co tady je, hele. Co toto je za macáka? Úplně to. Já si tady někde
houpsnu na brdéček. To je přesně ono. Tak, tady pomaličku, není kam spěchat. Ty jo. Starý samec, tříhvězdičkovej, tak ty půjdeš. Hele, ty půjdeš, já si tě tam nebudu. Ne, to ještě mi tam umřeš a to by nebylo vončo. Jo, ty si tam pěkně. Hele, kluci, a když teďka vytáhnu tu vábničku na ty dobrý. Co to s váma udělá? Ale to jsem snad vábil jako dobrý samce, ne? Ne sušínky. Jak to, že jde ta sušínka? Protože troubením a sklokotáním přitahuje samce s vysokou kondicí. No to, co se prošlo ke mně, tak to byl nějaký sušínka, tyjo. Teda nádhera. Nádhera, čověče. Tady takhle potkat ty... No toto jako... V tomto je ta hra nádherná, teda. Tak mě řekni... No, tak zvedni se, jasný. Tady tohoto si střelí. Ježišmarja, ten je nějak. A tento ke mně jde, teda. A co je tady toto? A tady je další tříhvězdičkovej. Nekecej, no tak jednoho si střelím, tak tady tohoto, starý samec klidnej. Toto nic, no tady bych taky mohl střelit samozřejmě. Tak mám střelit tady tohoto, tak střelím tady tohoto a já si tady pro ně přijdu zase druhý večer. Tak, šups, 200 metrů. No, počkej, zvedni hlavu a ty půjdeš. Potřebuji, aby zvedl hlavu. Očividně se ti nechce. No, šups, nahoru. Tak hleda, že bych na tebe zakrákoral tou vábničkou. To by na tebe asi platilo. Tak teď stojí tam pěkně a já tady mám zrovna uhubí vábničku. Teď se teda dal do pohybu tam ten. Dobře to dostal, kluk. No, to už nemůže rozběhat. A padl. Hele, ale toto teda nádherný panorama. To jako, proto je ta hra moc pěkná. Fakt, že jako super. To je věc, kterou v Call of the Wild teda nezažiješ, to je jako jednoznačně. Je to tak, aspoň přijde. Tak, pojďme si ho potvrdit. No, máme tři zajímavý, hele, pěkný, dva jsme dali teda na blízko, toho třetího jsem na blízko nakonec nedal, protože se mě tady objevilo tady toto, jaký ty zbyl? 54. Mm-hmm. 54, ale to nevadí. Já si sem příště zajdu na ty štverkový. Na 182 metrů. Dostupovaný za 2 minuty. Tak, to beru. A ještě by mě zajímalo, toto je totiž nějaká zóna vaše, krmení, no. A já toto si beru. Já se to potvrzuje tady. Vapity Rooseveltův jídlo často. A který to je ten vapity? Jo, počkej, to se musím podívat. Tak, šups. Vapity. Tak. A ještě takhle. Jo. No, dobře, to trošku mám s tím. Problémy. Jo, toto. Takže vy odsud jdete až tady takhle nahoru. Dobrý. Super, tak já jsem spokojený. Dneska se to nakonec moc pěkně povedlo. Nebyly to takový ty klasický lovy, co dělám, takže uvidíme, co bude příště. Každopádně těším se už na novou mapu z Afriky.
Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn. No a zatím čau, bando.